Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Kingdom New Lands. Co já jsem vlastně chtěl dělat? Víte někdo? Vy mi to nikdy nepřipomenete, to je na tom to nejhorší, že já vždycky si naplánuji něco, pak to nehraju chvíli. A pak na mě útočej. A vy mi to hlavně totiž nepřipomenete. Co je vůbec za den? Za den je 8, 8. den, 8. večer a on mi ničí zeď. Mě by zajímalo, jestli to schytává damage, ta zeď, když ten blbec vystřelí blbě. To byl dobrý zásah, ale... Tak. Všichni se furt podivují nad tím, proč stavím farmy. Že mi stačí jenom ty louky s těma králíčka. Počkej. Teď byl osmej? Že byl osmej? A ne, desátej? Teď tam byla osmička? What the fuck? Že mi stačí prostě jenom louky a nepotřebuju farmy. Jako opravdu? Tak jako si mám nechat jen tak zbytečně ujít peníze prostě? Jako proč? Jo? Proč bych si měl nechávat? Zbytečně takhle utíct peníze, který můžu vydělat. To nechápu. No, nevím. Peněz není nikdy dost, zvlášť když člověk musí stavět loď, která je drahá jako blázen. Tak, koši to začnou stavět. Já možná naverbuju ještě jednoho stavaře. Aby to ovládal. Teď si úplně nejsem jistý, ale asi jo. Asi jsme to zničili, co? Vpravo ten portál. A jaký pocit, že jo. Jo, stavařů máme dost dobrý, tak to nic. Tak to je v pohodě. Stavařů máme Habakuk. Jeden zleťák, ty máš kolik zleťáků? Ty máš dva zleťáky, toto moc nemáš teda. My můžeme pokácet ještě tohle? No tak to je výborný. To jsem si nějak nevšiml. A musíme počkat, až pokácíme tamto. Dobrý, budeme ničit ten portál vlevo, nebo nebudeme ničit? To je otázka, jestli ho budeme ničit. Teď já nevím, jestli jsem ho chtěl zničit, nebo ne. Ono zase, proč ho ničit, že? To je takový... No možná ho zničit z důvodu, že... to není ale takový úplně důvod. Protože když ho zničíme, tak za ním se teda ještě furt nachází další portál, že jo, který farmaři oni vůbec, který bude furt fungovat a bude furt posílat ty vlny na nás. Jde ale o to, tady nemáme tu svatyni, že? Jde ale o to, že takhle, když je ten portál ten první a je blíž, tak ty vlny k nám dorazejí rychleji. A netrvá to tak dlouho. To znamená, my je zničíme a zabijeme přes noc. Když je ten portál pak dál, tak oni furt vysílají ty vlny. Ale trvá to, než k nám dojdou. Takže ono se pak stávalo v té původní hře. Nevím, jestli to tady je taky tak, ale asi jo. Že ta vlna prostě sice dorazila, tak nějak už jakoby na sklonku noci. Ale bojovali jsme s ní i přes den. Čímž mi to ukrátilo čas toho dne. Čímž jsem měl méně peněz. To jako všechno. Nebylo tam náhodou víc z té farmy? No, tady bylo víc, myslím, že jo. No jasně, oni jim to sebrali, ty lučišníky, těm farmářům. To peněz. Tak, možná ještě naverbujeme lučišníka, těch není nikdy dost. Možná bychom mohli naverbovat rytíře doleva, i když zase k čemu, že? Aspoň jeden zásah. On střílí moc brzo, ten katapult. To byl dobrý zásah. A je dobrý, ale že teďka vlastně čím více stavařů máte, tím... Že dřív vlastně tam byl jenom jeden stavař na ten... To byla ta vlna. To nebyla vlna, nebyl krvavý měsíc přece. Ono to je podle mě nějaký zabagovaný. Ukazuje to 10, ale je 9. Podle mě je 9 teprve, ne 10.
Co zvláštní. To zvláštní. Teď ukazuje 11, ale teď bude krvavý měsíc. Protože já bych teoreticky... Ale tak schválně, jo, projedeme to. Ono se to stejně aktivuje, ten portál. Nebo aspoň minule se nám aktivoval najednou. Z ničeho nic. Co se nachází tady? Tady se nachází tohle, hele, tak jestli fakt bude krvavý měsíc, jako si myslím, že bude, tak to aktivujeme tohle z toho. Naplno. Zase si říkám, jestli to není zbytečný, necháme to takhle. A dáme to naplno, proč ne? Proč ne, peněz máme dost. Tak, mám taky pocit, že tady bude a taky tady je truhla. Protože většinou bývají snad dvě. A jednu jsme už objevili a teď je tady druhá. Tady jsou další chudáci, ale ti nedojdou, si myslím, to už je daleko pro ně. A co máme tady? Tady je druhý portál! Takže ten první portál, jo, takže tady už začíná být čím dál tím víc portálů. Tak to buď jsme měli štěstí teda, v tom smyslu a zpomalíme, protože potřebujeme být svěží na to, až poběžíme kolem portálu. Protože jsme měli možná štěstí v tom smyslu, že vpravo byl jenom jeden portál, který jsme zničili a teda doufám, že jsme ho zničili, já se tam musím podívat, já nevím, já fakt nevím. A zatím se hnedka nacházelo molo. A ano, vím, že je to teleport, už jsme to zjistili, že jo, minule, a tak se to neaktivuje. Možná se to aktivuje, když u toho budu huku stát. Tak schválně. Ano, vím, že tam ta hvězdná brána po zničení toho portálu je teleport. Neaktivuje, dobrý. A, aktivuje, prejde, aktivuje. A najednou se to zaplo. Je to teleport a dokonce můžete si postavit dvě ty brány, respektive vy se teleportujete, přesunete se, tam zase můžete pak postavit další bránu a už to bude jakoby napevno daný, že se můžete přesouvat takhle mezi těma dvouma bodama. V podstatě jako v seriálu Hvězdná brána. Pojď sem, dej to sem. Hele, možná to nestihneme už asi. To nestihneme. Co prkínka já jsem měl stavět? Já jsem chtěl postavit tu novou zeď. Nic, ale dáme víc lučišníků. My máme, ale já jsem nechtěl po tobě peníze, vem si je zase zpátky, jo? Já jsem chtěl... No jo, on vlastně nejezdí, my jsme toho zbořili už. To byl naposledy, co přijel. To bylo naposledy, co přijel s tím oslíkem. Ježíš, vy toho máte, pánové. Postavíme hnedka asi. A ono to je docela drahý, to asi nedáme. Magicky se kusy dřeva přesouvají na loď. Já, dobrý. Tak jo, tady by z nich mělo ještě něco spadnout, protože mi to vzali předtím. Dobrý, tak to máme peněz jako šlupek. Vidíte to, kolik máme peněz? Díky tomu, že máme farmu. Tak. No krvavý měsíc fakt není, ale útočej, ale není krvavý měsíc. To je zvláštní. To je zvláštní, co se stalo, ty bláho? Kdyby měl by... A tady chudák zpomalený, se někde zastavil. Jsem chtěl čůrat cestou, tak... To je divný. 10. měl být krvavý měsíc, nebyl. Z 8. jsme přišli hnedka na 10. Co se to tady děje? Nic, půjdeme 12. dobrý, půjdeme stavět zeď, vylepšíme hnedka. Moje peníze, ha, ha. Tak, tady se to rozrůstá, můžeme teda ještě bourat tady, že jo? Bourat, kácet. Tak, a já, vidíte to, já jsem se chtěl podívat napravo, teda jestli jsme opravdu zničili ten portál, já myslím, že jsme ho zničili. A možná, já furt přemýšlím, jestli nevyslat teda ty. Ne, já jsem se uměl zastavit, no to je jedno. Jestli teda nevyslat ty rytíře, aby zničili ten, ty máš peníze, že jo? Nemáš, jak to, že nemáš peníze? Aby zničili ten portál vlevo, aspoň jeden třeba. Vasranda nějaká. Uvidíme.
Jdem se podívat vpravo a hlavně otestujeme. Tady najmeme jednoho. Jenom. Těch nezaměstnaných tam už máme nějak docela dost, tak to zase nebudeme přehánět. Nepotřebujeme jich tolik. Já se chci podívat, jestli jsem to fakt zničil, ten portál. Protože já jsem se tady měl zastavit. Zastavit. Napapat. Zase vyrazit. Aby jsme zjistili. Jestli to fakt je zničený. Tady vezmeme taky jednoho, proč ne? A vezmeme oba. Nebyl tady ten portál? Kde to bylo? To bylo až tak... Tady to je. Tady to je. Dobře. No jo, ale teďka, jak je jakoby nejvýhodnější? Protože my můžeme ty portály postavit dva. Ale jaký má smysl... Jaký má smysl to stavit vpravo, když to můžeme postavit vlevo, že jo? A zase na druhou stranu, jaký to má smysl, protože my tím, jenom my tím můžeme projít, ne? Nebo může tím projít, může tím projít i loď! Třeba ji vyzvednout na zem a projdou tím? Uvidíme. Tak, zkusíme, postavíme si portál někde třeba tady. Počkej, dá se to? To šlo? Mělo by to jít. A možná to nejde, protože tady není místo. To možná mělo jít tady asi. Tady by to možná šlo. Krvavý měsíc. Krvavý měsíc. 12. Proč teď? Že by to bylo náhodně. Že by to v Newlands bylo náhodně, nebo v těch jakoby dalších ostrovech, na těch dalších ostrovech. Aby to bylo jakoby neočekávat. To je ale docela sviňárna, jakože. To pak nebudu moc plánovat úplně. Jak to tady vypadá? Tady to vypadá, že na nás zautočili. A ještě útočej. Palte! Teprv útočej? Nebo už zautočili? Teprv útočej. Blijou ty peníze. Ne, moje peníze! Ach jo. Tady dáme peníze. On si to pak vezme, ten bankéř, asi. Snad. Nebo si to někdo vezme, to je jedno. No. Blbci. Postavíme tu. Postavíme novou věž. Uvidíme, jestli už se dá postavit ještě ta další, lepší věž. Ale zeď se nová postavit nedá. Helejte se, mi to možná zničíme asi ten portál, co vy na to? Nevzal si to. Ale postavíme rytíře. Druhý rytíře. Tak. Dejte to sem, všechno jste... Hele, ty byla, bylo toho víc těch peněz. Lučišníky, verbujeme, půjdeme na... jak se tomu nedává? Na portál. Peníze, dejte mi všechny peníze, co máte. Všichni, co máte peníze, nikdo... Aha, vy nic nemáte. Ty máš, super. Půjdeme na portál. I když bychom už mohli dostavit loď, vydat se směrem na molo a dokončit to tady, tak my půjdeme na portál. Proč ne? Nemůžu postavit ještě. Tak, rytíři... Berte si peníze. Všichni. Už máte všichni? Ne, to já dávám Lučišníkovi a ty mi to dává zpátky. Dobrý. Útok! Charge! Tak. Všichni vyprázdněte kapsy, než budete útočit, protože vy v tom útoku určitě zemřete. Ne, dej to sem. Tak. Já nechci, abyste tam umřeli s penězma. To jsou krásné planiny tady. Možná by se mohly rychleji střídat ta roční období. By se mohla rychleji střídat. Aby to asi větší sranda. Můžeme zatím pokácet tady. Zase. Budeme dále a více
kácet. Dobře, tady ty stromy nejsou potřeba vůbec. Tak. Jako teoreticky bychom mohli postavit i věže podél, protože ty věže pak... Proč ten rytíř je tak vysunutý? Je blbej nebo jakej? Blbej. Okej, a asi půjde útok, co? My bychom tady teoreticky mohli teda postavit... Ne, to byl blbej nápad, já jsem si neuvědomil, že oni tam budou to postavit. Já se... co to byl za zvuk? Já jsem myslel, že ono se to staví automaticky. Já radši zdrhám. Hoši, pardon, poslal jsem tě na smrt, sorry. To jsem opravdu nechtěl. To nebylo v plánu. Oni tam mlha. Tři, oni dokonce jenou tři. Uhřou tři stavaři, ach jo. Že by? Vypadá to, že útok není. Vypadá, že nic? Dobrý, tak jdem zpátky. Tak to jsme vyřešili dobře. Máme portál. Že bychom se šli podívat. Hele, on útok není, tak... Verbujeme, rychle. Aspoň takhle. A můžeme to tady postavit? Nemůžeme postavit, to je zajímavý. Nažer se koníku rychle, jsou za náma. Jsou nám v patách! Já jsem mohl dál, ale já jsem se... Právě si nejsem úplně jistý, jestli náhodou, když jsem tam tak seděl u toho portálu, jestli by na mě jako nezautočili a trochu mě nepocuchali. Tak jsem radši zdrhl, jo, jsem tady kousek. Kousek od toho. Kousek od našeho tábora. Každopádně jde vlna. Hele, schovejte se, blbouni. Ty jsi ten, co stavěl, co kácel ty stromy, že jo? Ty jsi taky kácel stromy, ty jsi nekácel stromy. Kde je zbytek? Dělej, utíkej! Jsou nám v patách. Hele, oni možná utočí jenom dva, tak to by bylo docela v klidu. Au! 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 Kladivo! On mi vzal kladivo, utíkej. Ach jo, jsem tam měl nechat minci. Utíkejte! No, jasně, ten katapult. Jo, těch je docela dost, ale. Pál, katapult! Pál! To bylo dobrý. A lítající šmejdi. Sakra. Sakra. Palte na šmejdi lítající, palte! Nice, palte. Tak to byl hodně dobrý zásah. Celá věž je v háji a tři lítající šmejdi. Palte na obra, kam zdrháte? Kam zdrhaj? Palte na obra, katapult. Jo, ještě, pal. Sakra. To není dobrý, nemůžeme ztratit katapult. My jsme ztratili katapult. Palte. Utíkej. Palte. Jsi nesmrtelný tenhle obr. Salva! Fuj, ty bláho, on byl nesmrtelný. Koníku. Tak to byl masakr. Tak to byl těžký masakr tohle. Musíme postavit zpátky rychle. Jak to, že oni zdrhli takhle? Máme tady někde naše... mrtvé? Nemáme tady mrtvé, dobré. Okej, musíme naverbovat lučišníky rychle. Tak to bylo tak. To bylo teda tak, tenhle ten portál. Tak to radši už tam ten nějakým způsobem nebudu provokovat. Dobře. Jeden lučišník, druhý lučišník, třetí lučišník, čtvrtý lučišník, další lučišník, další lučišník. Tak, nemáme peníze. Naverbujeme, teda tady obereme farmáře, kdy budou mít nějaký prachy. Šup. Tady nemáte prachy žádný vůbec nikdo? Ty jaký nemáš prachy, co vy? No, aspoň něco, co ty tady za lodí schovaný? Nic. Jdeme naverbovat.
zase někoho naverbovat, abychom měli prašulky. Tady ještě ten druhý tábor objedeme. A začneme pomaličku dostavovat loď. Už je potřeba to dodělat, abychom se mohli vydat zase na další ostrov. Snad to přežijeme, koliká tady vůbec je nějakých 13, ne? 14 už dokonce. 14. Musíme to zase stínout zhruba v tom stejným, za tu stejnou dobu jako minule. Zhruba těch 22, 23 dní, to by mohlo být. Peníze by nebyly problém, já mám spoustu peněz uložených ještě v tom, v bance, tak to bych si teda ale teoreticky mohl tak něco vybrat, co? Teďka ráno asi až otevře zase, tak si něco vybereme, postavíme, hlavně musím posílit tu obranu tam, naverbovat další lučišníky, nevím, jestli jsem ztratil nějaký stavaře, a sakra, postavit katapult ještě musím. Vidíte to, tady nic není, sakra. Já jsem si teďka nevšiml, jestli tam náhodou není ještě nějaká farma. Máš nějaký prachy? Jo, ale to bereš ze zásob, to mi nedáváš nic novýho, to bereš ze zásob, já chci od tebe nějaký prachy. Katapult určitě postavíme. Tu věž, teda tu zeď teďka teprve tady stavěj? Nebo byl zase útok nějaký? Máte peníze? Nemáte peníze? Máte peníze? Tady je farma, to je sice hezký, tady je taky farma, to je taky sice hezký, ale tady jsou brutální útoky, který teda nemáme tady jak ubránit. No, tady jsou zdi sami jenom, to je blbý, tady jsou jedna věž, druhá věž, tady je věž zeď, no. Až tady bychom to mohli leda ubránit, jenže když to tady postavíme, když tam postavíme naši zeď, tak tyhle ty všechny políčka, hezky ty mítinky, to zmizí všechno, což je docela na prd. Oh, nice. Oh, ty jsi docela ostrostřelec, chlapče. Co jim tak dlouho trvá, tyjo? No proto. Takže nic z tohohle už nemůžu upgradeovat, to je škoda. Tak, jdeme loď. Lepšíme, postavíme, utratíme. Výborně, ještě to není všechno. Aj bláho, to bude stát peněz. Ale není tam ještě nějaký vidlák, chudák. Já mohu už jeden spawnout, co? Jo, jeden tady už je, super. Super, no, a já si myslím. Víte, co si myslím? Já si myslím, že už by to pro dnešek stačilo. Jo, už by to bylo tak nějak všechno. Z tohohle dílu Kingdom. Penízky máme. Super. My postavíme další. Co, kdo máte peníze? Kdo jste to sebral? Tam bylo teda víc peněz, se mi zdálo, ne? Ty bys měl mít peníze. No, to víš, že máš, ale málo nějak. Ty bys taky měl mít peníze. Tak, to je peněz, to je krásný, to se mi líbí. To je paráda. Tak, hoši, stavíme, neodcházíme. To neznamená, že když nemám peníze, že budete odcházet. Můžete zůstat u toho hezky. A necháme si něco do zásoby, aspoň něco málo. Dobrý. V bance něco taky máme. Jako zásobu. A na horší časy. Takže jo, to je opravdu všechno tentokrát. A já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali video The Kingdom New Lands. A my se uvidíme jako vždycky příště. Tak čau.